Dneska vezmeme aktuálně 4 nejlepší české týmy a dáme je do Premier League. Sparta, Slávie, Plzeň a Baník. A určitě jsem nemusel čekat 3/4 sezóny na to, než se Baník dostane na 4. místo. Všechny týmy mají zakázané přestupy, to znamená kádr zůstane celou sezonu stejný. No a z Premier League padají 3 týmy, to znamená jedno místo pro českýho zástupce tam je. No a vy mi můžete napsat do komentářů, který tým si myslíte, že se v Premier League udrží. No a my jdeme už do hry. Tohle je tabulka Premier League i s českými týmy před sezónou. Everton tam má 10bodový odpočet a já jsem se rozhodl ho tam nechat, ať mají české týmy alespoň nějakou šanci. Můžeme se podívat, jak by měla sezóna vypadat. A na posledním místě je Baník Ostrava, což teda bohužel, ale hele, musíme věřit, to je důležitý. Předposlední Viktorka na 3. místě od konce Everton, hlavně kvůli tomu odpočtu bodu, tak jsem zvědavý, jestli to zamíchá nějakým způsobem kartama. Pak je tam Sparta a Slavia, to znamená podle té předpovědi, která tady je, tak by se měla zachránit Slavia i Sparta v Premier League. Teď se přesuneme do 10. kola, kde už bychom měli vidět první náznaky toho, jak si povedou. 10 kol je aktuálně za námi a my už můžeme vidět nějaké trendy. Bohužel někdo má odehraných 11, někdo zase 8, takže byly tam nějaké přeložené zápasy, ale s tím nic nenaděláme. Každopádně je tady pár překvapení, které jsem teda absolutně nečekal. Na posledním místě není Baník, což je výborný. Je tam Wolverhampton se 4 body, dokázali jenom jednou vyhrát nad Manchesterem United. Manchester má očividně formu a remizovali s Newcastlem. Na 19. místě Baník, ale má zápas k dobru ještě, pozor. Porazil právě Wolverhampton a remizoval s West Hamem a ze Spartou. Sparta na 18. místě 7 bodů porazila Slávy a taky Wolverhampton. Brentford na 17. místě United a Slavia, tyjo, United nevypadá, že by měl fakt dobrou sezónu, a na 16. místě Slavia. Takhle vypadá zbytek tabulky, Viktorka je dokonce na 14. místě, ale nutno říct, že má o 3 zápasy víc než Slavia a rozdíl tady je jenom bod, takže Slávka by na tom mohla být trošku jinak. To samé Sparta, ta má vlastně 7 bodů, takže výhrou by se posunula před Plzeň, a na prvním místě je City, 10 výher, 1 remíza proti Viktorce. Tyve, Viktorka remizovala ze City, já jsem se ani nepodíval, oni porazili Fulham, Nottingham Forest, Tottenham, Man City a Slavie, 3 remízy a prohráli s Liverpoolem, Arsenalem, Chelsea, Evertonem, Manchesterem a s West Hamem. Jako takovejhle start jsem teda nečekal, že Viktorka bude na 14. místě v Premier League, kde Everton vůbec 12. Na to, že mají 10bodový odpočet, tak by měli 20 bodů, tím pádem by byli na 3. místě. 3., 4. místo ještě podle skore. OK, docela slibný start, musím říct, do začátku sezóny. Uvidíme, jak si povedou dál. Máme 4. ledna 2024 a je přesně 20 kol za námi. Konečně mají týmy dohrané veškeré zápasy, takže už tam nebudou žádné rozdíly v odehraných zápasech a všichni mají odehraných 20. Na posledním místě je Viktoria Plzeň. Na to, jak měli teda dobrý start, i když tam měli 2 zápasy navíc, tak musím říct, že jsem nečekal, že budou z 9 body poslední. Vyhráli na Fulhamem a Nottinghamem, to už jsme se koukali minule, remízy taky stejný, takže oni vlastně prohráli všechny zápasy, které tam měli. 19. místo Baník, 3 výhry, Crystal Palace, Viktorka, OK, 12 bodů, remízka s Brightonem, West Hamem, se Spartou, fajn. Slavia na 18. místě, zatím to nevypadá pro české týmy teda vůbec dobře, protože mají poslední 3 místa. Na 17. místě Wolverhampton, ten se posunul teda z posledního a udělali docela zajímavý skok od toho 10. kola. A na 16. místě Sparta. Sparta dokázala porazit Aston Villu, Viktorku, Fulham, Slavii, to už jsme se koukali minule. Remíza s Tottenhamem, s Arsenalem, příjemný. No, českým týmům teda zatím to moc nejde, ale furt je polovina sezóny a pořád můžou nazbírat nějaké výhry a posunul se trošičku výš. A máme i první změny na trenérských postech. Hodně překvapivě, teda pro mě. Nebyl vyhozený prvně český trenér, ale z Wolverhampton Gary O'Neill, a ten byl vyhozený samozřejmě kvůli toho, že byli na posledním místě. Potom Pavel Hapal 28. října, už to nezvládl taky, ligová pozice. 11. listopadu 2023 byl vyhozený Erik ten Hag z Manchester United. Tak jak jsem říkal, že měli dost špatných výsledků, tak očividně s tím souhlasilo i vedení a proto ho vyhodilo. Nástupujícím trenérem je Zinedine Zidane. No, myslím si, že tohle je něco, co by si fanoušci United hodně přáli. Dejte mi vědět, jestli někdo fandíte United, jestli byste Zidana do United chtěli. A Miroslav Koubek 2. prosince taky špatné výsledky, bohužel Plzeň klesla teďka na poslední místo a příliš se jim nedaří, takže 4 trenérské změny, 2 z toho v českých týmech. 13. března, 30 kol za námi a já doufám, že budou nějaké změny, ale moc jich tady nevidím. Na posledním místě Viktoria Plzeň, 16 bodů, ale musím říct, že 16 bodů je
jako fajn. Viktorka porazila 3-2 Arsenal. Prosím, to si děláš srandu. Chorý hejda Traore. Viktorka prohrávala 2-0, poločas 2-1 a vyhráli 3-2. No tak to je hustý. Chudák Arsenal. Tím pádem Arsenal může zapomenout opět na vítězství v Premier League. Na 19. místě Baník, 4 body náskok před Viktorkou a on dokázal porazit zase United. Vypadá to, že Baník prostě ničí United. Filip Kubala 2 góly, hodně příjemný. Friedrich si okusil taky Premier League, šikovný to chlapec. Na 18. místě jenom bod před Baníkem Slavia. Slavia se docela propadla, musím říct. Porazili znovu Wolves, to si nepamatuju, jestli tam minule bylo. A remíza s Manchesterem City, tak ta bude hodně cená. Remizovali s pravděpodobnými vítězi Premier League, protože je tady 5 bodů rozdíl a pár kol dokonce. 17. místo není Sparta, ale je Brentford. Sparta si stále drží 16. příčku, mají teda bod na Brentford. A musím říct, že Sparta porazila Baník, bohužel, Wolves, Aston Villa, remízka se Slaví s West Hamem. Brentford teda na tom není moc dobře a aktuálně by teda Sparta se udržela jako jediná z českých zástupců v Premier League. Viktorka už nevím, jestli zvládne těch pár bodů uhrát. Já se podívám, kolik Viktorka ještě hraje. 2, 4, 6, 8, jo, jasně, 38 kol. Můžou na Baníku něco uhrát? Teoreticky se Spartou by mohli, ale na konci mají Manchester City, ještě Wolves, dobře, ten Wolverhampton by mohl být zajímavý. Hele, Viktorka nemá zas až tak extrémně špatný los na to, aby dokázala, no i když tyjo, potřebovali by 10 bodů a aby Brentford skoro nevyhrál. Baník ze Slaví mají ještě nějakou naději, Baník ztrácí 5 bodů na Brentford. Tohle to bude teda dost ještě zajímavý konec ligy. 15. května 2024, 38 kol za námi. My se budeme podívat, kdo z českých týmů se zachránil. Začneme 20. místem. Viktorka Plzeň, 18 bodů. Bohužel Viktorka se z toho už nedokázala dostat. Uhráli jenom další 2 body, když remizovali s Baníkem a s Aston Villou. Bohužel, první český zástupce, který neuspěl. Na 19. místě Slavia Praha, 24 bodů, dokázali ještě vyhrát s Arsenalem, ale bohužel na záchranu to nestačilo. Na 18. místě, a tedy třetí tým, který bude padat do druhé anglické ligy, je Baník Ostrava. Bohužel, 25 bodů, o bod víc než Slavia, o tu remízku s Viktorkou. Dokázali ještě porazit Fulham 2-1, 25 bodů, takže tohle to jsou tři české týmy, které padají. Na 17. místě je Wolverhampton, 34 bodů, 10 výher, 4 remízky a 24 bodů, mimochodem klobouk dolů před Evertonem, který měl 10-bodový odpočet a přesto tady dole vůbec není. Na 16. místě už je Sparta o 4 body víc než Wolverhampton. Sparta měla docela dobrý finish, má tady výhru nad Chelsea, výhru nad Tottenhamem, výhru nad Plzní a remízu s Aston Villou a s Liverpoolem, takže za mě dost hezký výsledky. A dokonce už žádný český trenér nebyl vyhozený, jak Sparta, tak Slavia si své trenéry udržela. Dalšími vyhozenými byli trenéři z Tottenhamu a z Crystal Palace, takže aspoň fajn, že Sparta a Slávka si udržela trenéry. Bohužel Baník a Plzeň to nezvládli, ale poslední a předposlední, co se dá dělat. Takhle vypadá celá tabulka. Vyhrál Manchester City 93 bodů, 8 bodů náskok nad druhým Liverpoolem. Klobouk dolů, zase si to urvali pro sebe. 61 je gólový rozdíl, to je dvojnásobek skoro oproti tomu, co má Liverpool na druhém místě. Já nechci vědět, kolik oni sypali furt gólů. 4-1, 3-0, 3-1, 2-0, 3-0, 4-0, 3-0, 3-0. OK, a budou hrát v finále Champions League s Arsenalem. To mě ještě jenom teďka zajímá. 1.6. já to tam jenom rychle odsimuluju. A finále vyhrálo City 3-1. Arsenal prohrával 2-0 už v 5. minutě, to je docela dost. Pak ještě korigovali, ale Alvarez v 76. minutě na 3-1. Takže City double, Champions League, Premier League. Příjemný. Hráčské statistiky mě určitě zajímavý. Nejlepší střelec Erling Haaland, ale mě zajímá český zástupce a Filip Kubala nastřídal celkem 13 gólů. Tyjo, jakože 13 gólů v Premier League. Klobouk dolů, příjemný, moc příjemný. Jiný český zástupce tady není, takže my máme 11. nejlepšího střelce na děleném 11. místě je Filip Kubala. Aspoň někde, hele, aspoň někde. Když už padat, tak se ctí.
asistence, Kevin De Bruyne, jasně, kdo jiný by tady mohl být, a žádného jiného českého zástupce tady bohužel nevidím. Nejvíc vyhraných obraných Kpozo jsem tam fakt nečekal. Nejvíc vyhraných soubojů, tak Patrik Kpozo z Baníku Ostrava, celkem 112. Z českých zástupců tady je ještě Radim Řezník, 83 vyhraných soubojů. A Lukáš Hrastlín, Jaroslav Zelený, takže tady máme celkem 4 české zástupce, jestli dobře počítám, ale teda jakože Kpoza na prvním místě jsem fakt nečekal. Nejvíce driblingů Garnacho z United, ale je tady Everton z Baníku, celkem 93 driblingů. Jako tady nejsou vůbec špatné čísla od těch baníkovských hráčů, jak to, že jsme skončili předposlední. Nikdo jiný z Česka tady není, ale Baník zatím má jednoho z nejlepších střelců, řekněme 11. OK, nejlepší obránce, nejvíc vyhraných soubojů a tady máme Evertona na driblingy, tyjo, teď se to tam skoro rýsuje. Nejvíc čistých kont, tady je na 14. místě Marian Tvrdoň společně s Martinem Jedličkou, oba dva z Plzně, oba dva 7 čistých kont, takže když to vezmu kolem a kolem, tak kdyby chytal jeden z nich, všechny ty zápasy, tak by měl 14 čistých kont a byl by na 4. místě, jestli počítám dobře. To by nebylo vůbec špatný. To je dokonce i docela dobrý výsledek. A úplně na spodku Sparta, Slavia, Mandous s Vindálem. Baník nikde. Baník dostával asi hodně gólů. Nejvíce zákroků Jiří Letáček, chudák. Tyjo, tak ten je na tom úplně stejně jako v české lize, tady taky chytá úplně šílené množství střel. Na druhém místě Mandous. Takže čeští brankáři byli dost prozkoušení. Bohužel Letáček jenom 3 čistá konta. To je nic moc. Ještě něco zajímavého tady. Penalty. 4 ze 4. Filip Kubala dal 4 ze 4 penalt, stejně jako ostatní hráči, kteří kopali penalty, nebo ti nejlepší střelci penalt, takže Kubala prostě je jeden z nejlepších útočníků Premier League. Data to ukazují. Já doufám, že se vám tenhle ten experiment líbil a pokud jo, tak tam hoďte like a napište nějaký hezký koment, jestli jste čekali, že to takhle dopadne nebo ne. Napište mi taky, jaký experiment by podle vás mohl být zajímavý a můžeme si ho udělat příště. Vidíme se u nějakého dalšího videa nebo pátečním streamu. Mějte se krásně, užívejte a čau.